Karlovarská agentura rozvoje podnikání je příspěvkovou organizací Karlovarského kraje a v letošním roce vstoupila do 14. roku své existence. Přiblížit se širšímu pojetí činností do budoucna má přeměna na Karlovarské inovační centrum. Krajská agentura rozvoje podnikání, tak jak pramení z názvu, tak byla zřízena zejména k podpoře podnikání v Karlovarském kraji, nicméně dnešní záběr už je výrazně širší. Samozřejmě se věnuje rozvoji podnikání, ale věnuje se i inovacím výzkumu, věnuje se propojování soukromé sféry podnikatelské s akademickou obcí. To znamená, my i v souladu s tím, tak, jak jsme podali a je hodnocen strategický projekt Karlovarského kraje, Karlovarské inovační centrum, tak tuto agenturu přejmenováváme na ten samý název jako strategický projekt, protože ty aktivity se velmi brzo propojí při realizaci toho strategického projektu. Agentura s 15 zaměstnanci si musí na svou činnost získat zhruba 80% financí z celkového rozpočtu. Jsme zřízení proto, aby jsme podporovali konkurenceschopnost regionu. To znamená, Podporujeme inovace v Karlovském kraji, podnikatelský prostředí a lidské zdroje, dáli se to tak říct. Takže jsme takovým jako spojovatelem nebo prostředníkem mezi veřejnou zprávou, firmama, školama, výzkumnými institucemi a dalšíma subjektama v Karlovském kraji. Kromě živnostníků, firemních zástupců nebo studentů funguje agentura pro veřejnou zprávu a budoucí Karlovarské inovační centrum má navázat a rozšířit nabídku služeb a možností. Určitě to bude o tom prostoru, protože díky vlastně strategickému projektu Karavarské inovační centrum vznikne budova, která bude umožňovat zázemí pro laboratoře nebo pro výzkum, vývoj nebo pro začínající podnikatele, kteří hledají prostor k usídlení. A zároveň to bude prostor, kde bude coworking, který bude umožňovat jednak částečné využití jako kancelářských prostor, ale i služby, který to inovační centrum bude nabízet. O změně názvu agentury, která by měla nastat k 1. červenci, bude rozhodovat krajské zastupitelstvo. Rada již materiál schválila na svém jednání 19. února. Podrobné informace o činnosti a portfoliu služby agentury najdou zájemci na stránkách www.karp.cz.